Myslím, že je na čase, abych se zmínil o svých podivuhodných schopnostech. Umím totiž létat. Stačí, abych si lehl a začal mávat pažemi jako pták, který chce vzlétnout. Potom se zakousnu do spodního rtu. Ale tak, aby to hodně bolelo a tekla mi krev. A ještě dřív, než bolestí ztratím vědomí, zrychlím pohyby svých paží a vzlétnu. Kroužím nad naším barákem a hned pod sebou vidím bílé lajnování fotbalového hřiště FC Slezská Ostrava. A 11 ve žlutých dresech, která z té výšky vypadá jako zástup žlutých kuřátek. Potom vystoupám ještě výš a prolétnu se nad městem. Kolonie na Kamenci, ulice na Zámostí, Ostravice, Šachta Trojice, Hrušov, Odra, Radvanice, Nová Radnice. To je moje oblíbená trasa. A i když lítám dost vysoko, nikdy se nebojím. Nebojím se, že spadnu, protože můj soukromý pán Bíček je stále se mnou.